sequestered spots in these woods, and I don't want you stealing them. Jo, tak budeme hrát před Pikolou, za Pikolou nikdo nesmí stát, nebo nebudu hrát. Ještě nejdu, protože musím počítat do 10 nebo do kolika. Můžu otevřít ty oči, ne, on tamhle běží, on mě nekontroluje, dobrý. A tady je bedna, tam si můžeme vzít ty šípy sušený huby, jo, tam jsou dobrý věci. Na šípy kašlu, kde je pes? Ale králík, do prdele, já ho chci zkusit, ty vole, já ho budu chtít zkusit trefit. Luky na ptáčka jsme vyhráli a šíp lovecký, dalekonosný lepší. Šíp lovecký lepší ještě. No chci taky, ale já už jsem ho chtěl trefit, když mě tady takhle běhal. Lov zvěř, doufám, že mi nepřijede srnu, já potřebuju králíky. No, běž, potřebujeme, to je jedno prostě, králík to bude, že zavřu do králíkárny a pak upeču. Nějaký divnej. To bylo ne, můžu vzít nějakou houbu tady. Protože ulovím tady zajíce dřív já než ten pes. Halo, zajíc. Zajíc, zajíc. No lidi, jo, pes je šikovný. Uvid. 11 zajíců přijde. Goodfella. Goodfella. That's my boy. Nejvíc, že já ulovím takhle víc zajíců než ptáček. Let's hunt something, eh? Tudíž vyhraju. A víš, čím to je za ptáčku, že mám psa? Hele, zajíc. Ty jak ho sejmul. Jako nic. Kámo, to jsem neviděl. Znova zajíc, šup. No ty jsi mi ho nepřinesl, tak ulov toho zajíce. Počkej, to už jsem si obral, to už jsem si obral. Let's hunt something. No utíkej, nezdržujte to. Tak. To už jsem obral, tady nic není, ne? No jasný, zajít obranej a on mě ho přinese. Tady toho taky nenos, prosím, to je ten první, co si přines, no. Zajíc by sem nepřišel, neležel, ten by zdrhal. A co ten pes? Já pak musím zase počkat na ptáčka, ten je nejhorší, no. To zvěř, šup. Jsem mu to říkal dvakrát tomu psovi. Tak poprvé poslechneš, po druhý taky, a pak ti to po třetí musím říkat po třetí? Jako ještě třikrát? Že tě trefím šípem do prdele. Lepší se nehybat, počkal, on ten zajíc pak přijde poblíž a pak to je jenom prásk. Tak bych tady ptáčkovi přeparkovat koně třeba. Škoda, nemůžu si ho vzít. Co ten pes uloví něco, nebo na mě prdí? Bude? Mám ulovenou zvěř? Jak jsem se k ní dostal, to už je všemu prdele. Hele, tamhle zajíc. Pse, pojď sem. Si ještě jednou ulovím já sám, to bude dobrý. To bych rád, no, tak nic. Pes už ho sejmu. Tak trefím psa. Je dobrý, že on ho donese prostě. Jsem pro něj chtěl běžet, tak šup, pojď na zem. There's the good dog. Fella. No, můžeme lovit asi do nekonečna, protože... Padni. Já nevím, co s těma zajícem, já už jich mám asi 30, ne? 30 kusů zajíčího masa, nebo kolik jich máme.
Hele, jídlo. Zaječí maso sušený si dám já. Zaječí... No, 31. Tak to můžeme dát jedno psovi. Pojď. Kde jsi ty, baobabe? Pojď. Tak my dáme mu jednoho toho králíka, když ho takhle pečlivě ulovil. Proč mi koukají zase na prsa a na rozkrok? Tak jeden zajíc pro tebe, pane. Na, tamhle ti ujel. Dobrou chuť přeji. A my jdeme čekat na pana Jana Ptáčka, až se dostaví. Myslíte, že 2 hodiny budou stačit? Jamilo, nazdárek! Čau čau, Jami. Jak se vede, jak se daří, jak se těšíš do školy? Už nejsi nasraný jako včera, draku. Proč mám nasyceno 104, když jsem půl dne nic nežral, tyjo? To jsem musel být přežraný jak prase. Žral jsem z kotlíku, než jsem vylez. Jo, ba jo, toho jsem se nadspal, to je pravda, sušáka jsem si dal. Ptáček už přišel, já jsem v tábořišti, já tady čekám. No to ono, splněný úkol psovod, wow. Mně se teda předtím stalo, že jsem to hrál naposled s těma DLCčkama, takže jsem dal psovi povel lov zvěř a on mi pak furt nosil králíky. Jakože pořád. Jsem mu pak musel dát jakoby stop nebo čekej nebo nějaký jiný povel, no. A když jsem mu dal čekej, tak zase se mnou nešel, že jo. Už jsem počkal na ptáčka, dnes už dobrý, tak fajn, to je super. Jak dlouho ještě, jak hodinu a půl? Pane Jane Ptáčku, vy mě pěkně starete, tyhle. Já jsem ty za 10 minut ulovil 4 zajíce. A on není schopný teďko za další 3 hodiny jako přijít aspoň s jedním. Co když jich bude mít víc, ne? Ptáček nic neuloví. Bez prdele, ptáček nic fakt neuloví. On žere tu slaninu ode mě teďko. How did the hunt go for you, sir? I did quite well. Look. Show me. Not bad, though. Quite good, actually. For a common blacksmith boy. Sorry, že jsem včera odešel, já šel na jednu akci spravit náladu. Aha, ty vole, pozor. Dobrá akce, asi ti to spravil náladu, když dneska dobrý, ne? But never let it be said I'm a pinch purse. Very well then. Your serf humbly thanks you. It's getting quite late. I think we've had enough. Musel jsem další kilčil, ty vole. Jenom protože jsem ho porazil na hona, teda. Ohonu, ha. Urazil jsem ho při honu na králíky. Vez mi nese dalšího králíka. To jsi neměl vidět, pane ptáčku. A ty máš 2 psy a ty psi jsou asi úplně k hovnu. Musíš ty psi krmit a... That's my boy. To je vůz, ten ptáček. On měl sebou 2 psy a žádného psa jako nenaučil lovit to. Ne, nechci mu nic říkat. Bo jo, mě přijde z dalšího králíka. Počkej ptáku, já mám taky koně, vole. Máš zajmouta? A jinak to se neomlouvej, jako říkám, tady to není povinný, povinně musíš vole pozejít si do školy. No.
Když jsi odešel, tak jsi prostě odešel. Jinak kdo tady z vás viděl třeba Rockyho 4, že jo? Ivan Drago. Když umřel, tak umřel. Když jsi odešel, tak jsi odešel, no. S tím už nic neuděláš. Přesně, hlavně jsi se vrátila bez banu. Ty. Šulíne jeden, malej. Chodíš chlastat, přitom nám tady tvrdí, že alkohol nepiješ, pak chodíš to, tamhle na akce, holky nesnášíš, v zápěti máš jenom kamarádky a jsi celý nějaký divnej, ve finále ti bude 1,40 a budeš mít 3 děti, ne? A celou dobu si tady z nás budeš dělat prdel. To už by bylo moc, jako. To samý, jako kdyby řekl Jesus, vole. Ale Jesusovi to věřím. Jesus byl první člověk, který tady se vyskytl na streamu. A vydržel se mnou, nechci říkat zhruba 14 hodin Mafie 3. V kuse, protože jsme streamovali tenkrát jako to, já jsem myslel, že budu mít za 3 hodiny konec, to bylo peklo. Opravdu jako... Když vám někdo řekne, hele, prošel jsem si peklem, tak se v zápisě ptej a hrál si Mafie 3. Protože... Pokud jo, a pokud si to hrál víc jak... No, jsem chtěl říct víc jak 10 hodin v kuse, nebo víc jak 3 hodin, tak nejsi v pořádku. My jsme to fakt hráli 14 hodin a Jesus tady byl celou dobu. A... Taky mi jako tak ze 60% neustále psal, ať už to vypnu. A nakonec jsme to dohráli, zvládli jsme to, což byla paráda. Škoda jen, že je to 14-hodinový video, nebo 14 hodin 35 minut, tak nám YouTube rozdělil na dvě části, takže, no, ve finále já z toho ten záznam nemám, protože ten první kanál byl smazaný, takže čus čus. Víš, že když zabiješ ty kumány, než ztratíš Racka, tak bude jiná cutscéna. Jaký kumány? Já neříkal, že holky nesnáším, no teď už ne, já vím, že je předtím. A to se nesmí teď říkat, protože ty holky to třeba slyší a... Holky máš rád, já vím, že nejsi gay. Říká, že holku nehledám, nebo předtím, než jsem poznal tu jednu, výjimečnou. Zabiješ ty kumány, než ztratíš... Jak než ztratíš Racka? Kdy ztratíš Racka? To napsal celá blbě, než ztratíš Racka, já nevím, fakt, Jami, nemůžu si vzpomenout, kdy ztratíš Racka, ty vole. Nebo... Jo, Racka unesli. Teď, jak teď? Ptáčka, ne Racka teda, ty vole. Já můžu zabít, jo, to jako, že bych do toho lesa došel, kde jsou oni. Zabil ty kumány a pak ptáčka, ale ono tam máš jinou cutscénu, i když ho jdeš vysvobodit, když ho odpoutáš napřed a pak jdete spolu pryč a zdrháte, víš, jako když utečete. Tak je tam jiná cutscéna. A nebo když ty tam jdeš na ten fight a zabijete se, nebo zabijete je. Ne, oba jsou ptáci, tady je to samý pták. Akorát Jan Zajíc je Jan Zajíc. Ne. Ten za to nemůže. Počkej, tu to jsem neviděl nikdy, ty vole. Ne, dožení kance. Já jsem nikdy neviděl tu kance. Cože? Cože? Tak my když jsme jeli na koni. Do píči. Tak ty vole, kámo, tady už mám jinou kacenu teď, vole, nech mě bej, ty zmrde. Zkontroluje na ptáčka. Já myslím, že ten tábor budu muset hledat. Počkej, vole, počkej, já nemám meč, ty blbečku. Počkej, tě říkám. Zmrde. Jo. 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 Jo.
Já jich potřeba psa lepšího. Konec. Mám v obvaze, já to nemůžu použít v boji. Já jsem nečekal, že tam dojedeme, já jsem znal vždycky úsek. Jakože ptáček ujel za kancem a já jsem pak ho hledal, že jo, po tom lese. A teď najednou ptáček jel, oni vystřelili, spadli jsme z koně. To si děláš prdel, to jsem fakt neviděl tuhle cutscénu nikdy. A to už to hraju po pátý asi. Jiná cutscéna, když máš koně a když nemáš koně, to je masakr, ne? Jak se jmenuje to? Racková kobyla, že jo? Jo, Racková kobyla. No tak to je úmysl, že jo? Jeho tím šípem do píči. No, už mě schodil zmrd. Já zkusím couvat, vole, ať s tím lukem. Pojď, couvej, kde jsou, vole, zmrdí. To je zmrt, ty vole. To je sráč, vole. Já nevystřelím tím šípem do prdele. Já i zle. Já ty šípy střílím, to je nejhorší, no. Vůbec nevidím, kde jsme, kámo. Ty vole, měl se dobije. Ty vole, tak jsem dostal dvakrát na držku už. Dobrý, tak jinak trošku. No Racek je křestní jméno. Racek a kobyla je příjmení. Dej kobylám, co ti povídám. Racek není v kalendáři, taky to bylo dřív, než byl nějaký Racek, že jo, kalendář. Ty vám u sebe tolik toho masa, já jsem přetížený, jak nemůžu šermo, můžu něco uložit na koně? Nemůžu. Protože mám kradenýho koně. Tak už jsem lehkej. Já chci ale questový věci, já nemám, jo, já nemám ten mečerac kakobu, já mám tenhle. Čekal můj mě schodil, vem si ten meč do píči, ty debile. Vezme si ten meč do píči. Já mu dostaneš rukama, ty vole. Kde má ten meč, proč si ho nevezme do prdele? Já jsem si ho nevzal totiž. Sráči zasraná, ty vole, tak mě doraž, seru na to, ty vole. Já tohle co nedám ani na normál, to si děláte kozy, vole. Už zase se mě chce čůrat z toho. To tady pak nastříháme nějak. Jak chce, snaž se trochu, ty vole, jsi nějakej drzej, ne? Já se snažím jako prase, ty vole.
Prdele, myslíš, že se nesnažím? Jo, já to dělám vlastně, já hraju úplný hovno schválně. Hele. To už mě schodili, to byl fofr. Mám boty, ale mám boty. Poukni ho, kripla. Jo, protože vole po mě střílí ten druhý zmrt. Už se nemůžu vrátit a vysvětšit si psa, aby útočil taky. Tu máš do hlavy, ty zmrde. Nemůžu na něj poslat psa, protože psa ještě nemám vycvičený. On je dobrý, když bude tu ten debil v zákrytu. A když bude v zákrytu, tak ono může trefit tím šípem ten vlastní. No už musíš umřít, ty hajzle. Ty vole, jau, ty zmrde. Jau, no to je přesně ono. Se povedlo je tady se střelit na jednu ránu. A teď ho tady musím mlátit hodiny, ty já jsem měl víc trénovat, vole. Ach jo, to nebylo včera, co? No měl jsem 0 smrtí, ale tady jsem nenarazil tady na 2 dementy, jako, s kterýma nemůžu nic dělat, já už vím, jak to udělám. No zkontroloval ptáčka, tak buď to zkontroloval rychle, že on stejně spadl z koně, on se nemůže prát, on nemůže dělat nic, on je úplně k hovnu. Teďko. Žádnej slíbenej. Tyva, on netrefím, vole blbečka. Vole, to je v píči, vole. Co ty šípy, vole, tak vystřelíš po něm, nebo ne, vole? Třetí den nemůžeš sprintovat, vole. To je takový zmrt, já vezmu tou sekiru. Ty zmrde! Ještě musím rozbít tu kebuli, vole. Tak ne, taky zase se řeže on mě do píči, co to je? Už jsme to dlouho nehráli, jsem neskušený, nevím, co mám dělat, ty vole. Ale mě fakt jsem nečekal, že budeme hned u nich, já myslím, že se převleču, připravím. Navíc teďko vždycky tady čumím do chatu, protože něco píšete a vole, ve finále tam stojím a už mě řežou. Abych vyhodil ty blbosti. Já na sebe nemám ani helmu. Tak mám. Lukiasan pryč. Tesák je taky govnu. A nepotřebujeme 2 štíty pánů z toho Amerika. Já nemám ani jeden u sebe, no.
plus spolehlivá čepel. Váhu mám. Vybavený jsem mečema, tak pojďte šmejdi. Kde jsou? I'd better go back for Sahans, otherwise Sahanis will have me drawn and quartered. Tady, oni běží oba za mnou, ty parchanti. Když dostanu zákrytu, pojď. Kde v toho svýho dělej? S tím lukem, vole, zmrt. To je v prdeli, vole, tohleto. Já mám štít, ale jsem úplně v prdeli. Docela to jde, až na tu hru teďkonc, tyhle, začínáme to srát, půjdu se vychcát asi. Zase budu dvě hodinky, počítám, že ještě chviličku dáme. A začínáme na straně jdu čůrat. Tak a dost, jsem tady. Trošku nasranej.
go back for Sahans, otherwise Sahanis will have me drawn and quartered. Uvidíme, či uraňuje trošku. Hele, asi jim o čtvrtý. Ty vám, že Jindřich se nechce ani hnout. Prdele. Sráči zasraná, když jsme ve větvích, vole, tady mě nemůžeš mlátit, ne? Vole, já myslím, že ho střelím ještě po druhý hajzli. Nebylo to víckrát. Hele, na streamu fakt asi teďko jedeme po čtvrtý. Nebylo to víckrát, určitě ne. Já vůbec nevím, kde ten ptáček, kde mám zkontrolovat, jako. Myslím si, že tam bude. A mě zajímá, jestli ty šulení, ale teď to zkusím prostě bugnout, vole. Povedeme si je prostě, já povedu už máš někam do prdele. Pojďte šmejdi. Ty vole, já se zasekl, vole, mě se zasekl kůň. Hodně za mnou půjdu až na kraj světa, takže já se toho nebojím a odvedu si je prostě do hajzlu. Co bych se s nima byl, jde to. Když teď umřeš, tak dáš 12-hodinový stream z KCD, OK. Jestli to teď nedám, tak pojedeme, vole, 5 hodin. Ne 12, vole. Protože vás tady 5, kdyby vás tady bylo 12, kdyby tady bylo víc diváků, tak jedu tolik, kolik bude počtu diváků. Žádný, že teď se tam objeví, vole, pade, vole. Teď už neumřu. Já to vezmu zpátky na tu misi, víš co, oni jdou furt za mnou, kreténi. Já doufám, že se tam pak neteleportujou, vole, že tam nebudou hned za mnou prostě strašně rychle, když jdou pěšky, čuráci. A já jedu na koni. Ježišmarja, tak 6 hodin. Jo, tak 6 hodin, klidně 6 hodin, jestli to teďko nedám, jenomže já to teďko dám, já si je odvedu do prdele, ty zmetky. Pak se tam vrátím rychle, oživím ptáčka a zdrhnem, vole. Doufám, že nepotkáme přesně si na zpátek, hele, za mnou si něco hejbe, ty vole. Co to je? Co to je? Ty vole, ten sráč mě dohnal takhle rychle, co to bylo? Půj tady byl. Musím se vrátit pro ptáčka, já vím. Ale já chci tady zamotat hlavy těm kokotům, ale pojďte. Já oběhnu tady pětkrát ten barák. Ne, ne, ne. Ne, ne. Do píči, ne, ne. Ale neumřel jsem, nezabili mě. Nezabili mě. On psal, když mě zabijou. Já jsem neumřel, víš co. Takže mám ještě jeden pokus. Protože jsem neumřel. Takže když teď umřu, tak 6 hodin. Ty vás zase ujedu radši pryč. Yeah.